Vjezd, pracovní u Klusu, X-Stát, nehybnost, pozdrav. Pracovním klusem vchod, C na pravou ruku. BXB kruh. A ze středu. C na levou ruku. HXF, změnit směr, lehký klus a nechat vytáhnout otěže. Před F otěže zkrátit. A pracovní klus. KH od stěny ke stěně. 5 metrů. C stát, 6 vteřin nehybnost, středním krokem vchod. CXC kruh a přitom X pracovní cval. Mezi C a X nechat vytáhnout otěže. Mezi X a C otěže opět zkrátit. C pracovní klus. C, X, A kruhy změnit. A pracovní cval. FM cvalové skoky prodloužit. Mezi MC pracovní cval, C pracovní klus. HXF změnit směr, lehký klus a krok prodloužit. F pracovní klus a ze středu G stát, nehybnost, pozdrav. Úlohu dokončil Lukáš Davidek na konci dětského.